Zdravím vás u dnešního videa, speciálního videa na kanále Hřib.cz a dneska je tu nová série houbaření. A co v této sérii se bude dělat? Budu tu hledat jakoby houby a pak vám o ní něco řeknu. Jedlá, nejedlá, jak se jmenuje a tak dále. Takže to je asi na úvod. Nevím, kolik hub tu roste, teď jsme tu první den. Doufám, že jich pojeste dost. No, je tu sucho, takže nevím. Jsme na Šumavě, tak snad něco se najde. Takže máme tu první úlovek. Asi je to hřib chříšť. Může to ale být i hřib koloděj. Nebo žlučník. Ale asi je to hřib chříšť. Koukejte. Krásnej. Vždycky si to budeme rozpoznávat v aplikaci na houby. Tak hřib kříž je to asi, měl jsem pravdu. Ano, vidíte, je to hřib kříž. Zvažuji. Si do chvilku bude trvat. Vidíte. Vidíte? Má to tady hřib kříž a je to on. Ano, je to hřib kříž. Označím. Ano. A našli jsme hřib kříž. A takhle si to vždycky budeme dělat. Lidi, můžete se mrknout, že jsme našli druhou houbu, jsou spojeny a tentokrát jsou to zase kříště, které jsou hořké, já vám to takhle ještě ukážu. No je tu blbý světlo. Tak koukneme se, co to je. Tak tady ukazuje, že to je hřib kříšť. Chomůrka růžovka to rozhodně není. Tak už to zváš. Hřib smrkový to taky rozhodně není. Takže nevím. Nevím, co to je za houbu. Vážně nevím. Ale asi. Ukaž, jak vypadá koloděj. Tak koloděj to rozhodně není. Satan to taky není. Ukaž kováře, jak vypadá. Kovář to taky není. To je kříšť. Takže další bohužel kříšť. Zrovna se tu koukáme po houbách a teď jsme tu našli hřib smrkový. Je krásný, koukejte na něj. Je krásný, červivej, ale hodně je. Já ho ještě tady vám ukážu na kameru. Krásný je. Je, teď jsem to mlem zlomil. Tak jo, a ukážu vám v aplikaci na houby. Tady to zvažuje. A koukejte se, hřib smrkový, jasně, samozřejmě hřib smrkový. Takže právě jsme našli krásného hřiba smrkovýho, což je super. Tady je nějaký starý podubák, toho brát nebudem. A další kříšť. Ještě tu je jedna šedivka. Tak první houbu, co jsem teď našel, jsou tyhle ty kuvátka krásné. Takže to změří.
jsou nejedlé, sice. Mohlo by to. Dodaj jen trošku odstranin, aby byla víc vidět. Ano, krásno růží, že klepkavý se to jmenuje přesně. On to chvilku dřevá. Ano, přesně tak, to je ono. Takhle to vypadá ve skutečnosti. Krásně růže klepkavý. Konečně po dlouhé době se našel podubák. Vám ho takhle ukážu ze spoda. Vytrhneme. Tak, to je on. Je pěkný. A ještě vám ho ukážu v aplikaci. Tak, tady vám ho ukazuju. Ano, můžete si všimnout hřib hnědý, podubák, subchops, hřib. Vlastně tak, to je on. Tak už to zvlášť, šup, šup, šup. Přesně tak, je to on. Je mi to hřib hnědý. Tak, a ještě tady se poohlídnem po okolí. Tak jsem našel krásnýho hřiba koloděje, teď ještě v aplikaci. Tak, nevím, jestli to změří, je to tu. No, měří to nesmysly. Pořád nic? Ne. Tak ještě jednou zkusíme něco. Zde zip koloděj. Kovář by to taky mohl být. To blbě. Takové. Ano, zobjezl se nám tu koloděj. Ano. A je tu. Právě jsem tu našel krásný podubáky. A tady jsou ještě. Tady jsou. A. Teď nevím přesně kde, promiňte, já se omlouvám. Tady. Tady je ještě. Ty si ukážem za chvilku. Teď tamten. Tak. Už se to zvažuje. Takový hřib sametovej, tento rozhodně není. Je to hřib hnědý. Ale nechce to zvážit. Ano, hřib hnědý. Přesně tak, hřib hnědý. A teď ostatní. Tady je další hřib hnědý. Tady mám tyhle cty. Ty už jsem měl. A tenhle ten si ještě ukážem. Ten je hezký. A hned to zváží. Přesně tak, hřib hnědý. Tak a zkusíme najít další. Tak můžeme se mrknout, jestli to jsou opravdu lišky. Čirůvka to není. Přesně tak, liška obecná.
Tak ešte tohle, toto bude asi lepší. Tak, počte. Už, ač to je. Tak už. Počkejte. Tak, a už se to zobrazilo, je to liška. Výborně. Ještě jsme našli jedno hřiba hnědýho. Tak tuto byla nová série houbaření, na kterou jsem se dost těšil. Čekal jsem, že bude víc hub, ale bohužel. Tak doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeň na palec nahoru, určitě se s ním podělte i s kamarády a u dalšího videa zase. Ahoj!